odcházíme. Une transe dans les propriétés privées. Parce que tu as le conducteur respecteur de Vignes. Vous êtes à Vinicích, vous allez sbírer le vin, c'est notre plantage. Vous allez respecter notre vin. Vous êtes aux gens. Le château. Notamment, il va faire construire le donjon qui vient de s'écrouler. Il va rajouter des tourelles sur les. Alors que, à côté de ces deux hospices, il y a un couvent. Et donc. A je klidně jak třeba. No, je to puštěný teďka už, jo? Tak jo. Ty máš dražší. Cook.
Tak se nám řekni. Je to pohodičké. Zárek. Tyjo, jsou volný docela teďka. Jsou, no. Kde jsme? Jsme v Panenci. Na jezeře Brune. Pláže La Brune, nebo něco takového. Na jaké pláži jsme byli včera? Včera jsme byli na Městské a tam bylo hodně černoušků. Tam bylo hodně černoušků a bylo to takový nožky na mě západy a tak. To je to lepší. Paráda. Co ještě? Děcka do mě vrazili teďka. Ejde. A já ti teď uplavu. Asi jo, vaši už jsou ready. Jdeme? Jo. Süß. Au revoir, Franz. Tak máme pauzu, tady ten burger byl za 10 franků 50 centů, 250 korun za hambáč, ale ona má tady hranolky s kečupem, kečup byl za 50, takže 10 korun. Za stovku ještě aby jich bylo málo. Tak půlko, máme na pokoji umyvadlo i záchod a sprchu, Ibis budget, je to tam, že? Co nám k tomu řekneš? Ne. Máš být ráda, že máš kde spát. Co, okno, nebo to vždy? Kus? Kdybys nesklamal, pouze ventilačka. Yeah,
jsou tam. Tak Alono, řekni, kde právě chodíme. Lucernovo. Ano, a na čem jsme? Na mostě. Jakým? Z plakátu. 15. století. Z koleji, musí říct, že druhá na koleji. Tak, kde jsou ty muškáty? Tady. Celé. Prší tam. Dívej, tam chci. Dovolená skončila. To je hrůza. A nic. Tak jdem. Zdár. Víš, kolik je hodin, musíš říct? No jo, 7:00 co si. Je po 7:00, ano. Spát chci jít. Přejedeme řeku. Tak tady je ten vjezd, kudyma jsme jeli minulej rok. To je on. Za rok, za to. Podívej se, už tě vítá. Tada. EU. Österreich. A zase tady bude ten protivnej Němec, ne? Tak se na nás škaredě dívá. Musíme ochutnat tady tohle. První normální jídlo, velký, konečně, že? Uh-huh. Na konci dovolené. Já mám McRoyal. Si natáčím všechno, co mám. Tento chocobon jsme zežrali.